Městské sady v Ústí nad Labem se na jedno odpoledne doslova proměnily v ráj dětské zábavy. Městský obvod Ústí nad Labem město zde totiž po roce opět připravil velkolepou oslavu u příležitosti Mezinárodního dne dětí. Nechybělo občerstvení pro malé i velké, populární pouťové atrakce a ani kulturní program. Dětský den v městských sadech v Ústí nad Labem připravuje agentura Superkoncerty ve spolupráci s partnerem, který je z úřadu městského obvodu zde s Ústí nad Labem. Jsou tady například dětské pohádkové království na cestách, dále také soutěže v golfu, slalomu, házení míčku a tak dále. Tu kreativní dílnička u Haničky, kde si vlastně děti můžou vyrobit vlastnoručně a vlastnoústně tričko, které si následně odnesou domů na památku. Jsou tady skákací atrakce, je tady spoustu občerstvení, jsou tu kolotoče, je tu ukázka první pomoci, dále je tu ukázka městské policie, fotokoutek. Já si myslím, že těch akcí je zde opravdu mnoho. Mohli jsme zde vidět například Sváťovo divadlo, které vystupovalo jako první ve 13 hodin. Potom následoval dětský sbor Ústecké Bambíny, který je vlastně působnosti pěvecké teprve druhým rokem, ale mají za sebou opravdu už několik úspěchů. Natočili dokonce klip s Davidem Dalem a spolupracují s předními českými umělci, respektive zpěváky. Ta nálada je perfektní, počasí si myslím, že je tak ideální, tím, jak je to tady vlastně v tom parku posazený pod těma stromama, tak si myslím, že tady ani tak nějak extra neprahne to sluníčko. Jediný, co je asi takový malinký problémek, že je tady hodně pilu. Ale tak to si myslím, že každý zvládne a každý to přepije nějakou tu tekutinu, ať je to voda, pivo, limonáda a tak dále. Svou troškou do mlýna k programu přispěla také ústecká městská policie, která s dětmi zábavnou formou probírala mimo jiné to, jak o prázdninách předcházet úrazům. Pozadí vidíte skákací panák, kde se s těma dětma opakujeme linky tísňového volání a hlavně, jak se mají zachovat v určitých situacích. Kromě toho si taky doplňujeme i znalosti v dopravě, ptáme se dětí, jestli nosí přilbu, nenosí přilbu a hlavně je teď důležité nejenom na kolech nosit přilbu, ale i na koloběžkách a hlavně já si myslím, že i malé děti, které mají ty odstrkovadla, tak je důležité tu helmu mít na hlavě, protože nikdy nevíte, kdy se vám něco stane.